Takže čau, já jsem Sondra. A já Mates. A dneska jsme tady zase teda u FIFA 17 a dneska tady máme Manchester United proti Manchester City. Mates má teda... City? No, pardon, United. A já mám teda City, takže jdem tady. Já to jsem líbový. Jsou, no. Takže teda zase dáme nějaký to vystřídáme a zase potom teda... Jo. Teda přeštěm, já jsem teda Harta. To je největší týpek, že Mates? Ale Lidiček se chytá ten, který jsem měl předtím, ne? Kompany. On tam neděje, že tomu rozumíš. Já tomu na to zrozumím, v klidu. Romero tady být nemusí, se může jít Švajny. Ještě nic. No mám Depay, se může jít. Depay, Martial. Švajny a kde je tam je oblíbený? Mapa. Mám tady útok, zálohu, křídla. Já tady všechno. Já teda ještě tady nahodím instrukce. A každý zálohníka. Jo, já můžu Ondro. Já to asi taky. Ty tam máš rychlýho útočníka, já tam mám zlatá na onřice. Jo, ty máš vlastně, tak to si dáme, že Matys? Jo, jo. To nás totiž baví docela. A ne, jo, vlastně, jsi dneska koukat na Ondra, že? Aha, ne. Aha, to nejde. To nejde, no, vypnout. Tak doufám, že nám to teda nějak moc nevadí, ale to ten zápas, to se určitě dáme, to ten trénink, krásně. Ale jak ty to vždycky tam dáš, já tam vždycky neskočím. Moc. To jsem nechtěl. Ale no tak. Pojď sem. On to tam fakt kopl. Tak ne asi. Krásný, ne, Andro? Jojo. A že tam jakože ukazuješ kolečkem? Bum a bum. Matez, jak to ukazuješ? Co? No takový to, jak kam to dáš, že to. A ty myslíš toto? No a jak, jak tak, tak jakože ukazuješ a to. Jak se to dělá? Hele, on taky nemá teďka rukavice. On to tam pak dal. Pak tak poslední. Počkej. Když jsi tam fakt nedal, když jsem ti ukazoval, tak jako... Yes, jež opakovat už ne. Tak jdem. Option. Jdem na DM rozvědět Ondru. Ne. No ale zápas jsem prohlel jenom teda o jeden. Bylo to vlastně 2-1, že? Pojď. Já tam mám dechy. Pojď po něm. Sterling. Rahem. Dobře. Kličky. A Martial. To je nějak rychle, ale ještě si předkupáváš. Já jsem tam sprintu udělat. A co jsi udělá? Jako nějakou kličku? No, nečekaně. Pojď, máš. Silva, nesmí. Mám. Míč, mám. Ber, mám. Počkej, jako to nebyl faul. Kámo, vidíš, ne? Oh. Ale jako hard taky není to špatné, jako to bylo mám. Ale to na oblaka nemá, ne? Už jsem myslel, že to neřekneš. Ne, Justin pryč s tím zlatanem. Ale no tak, to byl tak krásný gol. Je s tím pryč, hezký líbím. Dobře, samostatná umělá inteligence. Rooney už tady teda není. United bohužel. A nešel teda do Evertonu. A už teda byl hádán teda za anglickou reprezentaci. Ano, ano. To se teďka nedávno psalo nikde. Že je celé jakože škoda. Jako není. Já anglickou reprezentaci má teda nemám. Já mám rád spíš českou repre. Tak to je. Tady jsme pak třeba taky mohli natočit to, co, jak jsem bude hrát Česko proti Německu. A co tak, tak ty si dáš asi to, že Česko. Tak jako já jsem hrdej Čech. Tak jako já se nám chci jako taky dál, jakože dát Česku, no. Pat? Jo, ale jako... Deutschland. I'm Deutschland. To jsi chtěl, ty jsi to chtěl nahrát tam na něj, že? Tam úplně jakože v boku. No, jsem rád, že se tam nenahrál, protože... Tam jsem já zrovna říct, já měl hráče neměl, Bundovene. Tak ale tak to byl, to byl hnusný fal. Na žlutou určitě. A my, teda minimálně. Jaká? Jaká je to dobrá, hodně to dobrá, hodně dobrá. Na co čekáš? To je moc, to je moc. Nejde, ale to bude na mě zvolat, to je hodně lidí.
kdybych na ní žil, to tam úplně je. Je právě. Tak maličko spolíčko, že jo? Ne. Bum, malica. Nebo dále, jako kdyby si ještě bych ho trošku dál a potom to dále to bylo. Jako můžou se dát goly jakýkoliv prostě, jo? To nezapomeň. Jako to můžou sice, ale... Vzpomeň si třeba, jak jsme to video nenatáčeli. To bylo vždycky z první. Červená aj? To je škoda. To není škoda. To jsem předtím jako bych chtěl dát. Já už mám tři žluté karty a ty nula, to se mi nelíbí. Já musím mít 10 červených. Na to ty. Potom jen dobře, kámon. Krásně, pojď mi tam, krásně, pojď mi tam. To oberu přesně takhle. Tam si to tak vezmu, potom nahle na křídlo. Potom tam na centru, kde nikdo nebude. Ano, přesně toto jsem myslel. Ano, toto přesně jsem chtěl udělat, Matěz. Věříš mi? Věřím, to jsem. Ale on tam jakoby vždycky, jakoby, když jakoby si mě... Ale no tak. Je, pojď mi tam, haku. Pojď mi tam, krásně. To byli fajn. Martial! To šlo hodně těsně, ale vypadalo to, že to má jako pohlídaný na klidu. Co dělat? Pojď. Dobře, pojď. Ne, pojď. Jo, super. A já jsem sem přišel přes dva hráče a oni stáli každý z jedné strany. Kámo, to už mělo být dávno na křídle. Jo, super, pojď. Dobrý, mám. Super? Jo. Nechoď tam Valenciu, zrov, proč ty tam chodíš? Tak jako Runy. Můžeš to dát. Bomba by tam, asi by se tam mohl kopnout. Bomba. Proč právě, že Bobu bych tam nechal jakože pěkný, dám taky, že ono, že long shot. To, on má totiž krásné centry, víš, ne, neboj se, jako já to znám. No já taky. Pium! Škoda, mám. Kámo, to tam dobré, jak jede přeskočil. Ale kdy tam byl Zlatan od Labičkova by to a pak by to tam vystřelil. Jo, vlastně, já jsem si zase pomůl. Vidíš, on to má totiž, jakoby, on to dává hodně moc do výšky. Teď by se sem hodila na pumba. Kdyby se měl nějaký takový dva pokby, že? No. Že jsem si spletl hráče. Andrea Pirlo třeba. A Pogba. No. Oh. Rahem. Takže on nedává. Já bych udělal. A to nechtěl. Ale to jsem nechal. Sorry. Dobrý, to jsem chtěl všechny. Jo. Je to 0-0, že? Pár. Ale jako, kolik mám bez, já jsem si, kolik mám střel, koukním se. Já se to podívám. Jednu. To je. Ale máš tam proto z ní přesně na bránu, protože jsi... Fakt? Jednou si vystřelil a jednou si trefil bránu. Já jsem vystřelil 7krát a zrovnou jsem trefil 3krát. Jednou? Ale no tak. To je zatím docela hodně klidný zápas, co mi? Co nemi o tom povíš? Ale proč on to vždycky, on jako, já vždycky jakože chci nahrát, on vždycky dělá jakože něco docela hodně překvapivého, a až potom, jakože, což je dobrý, a on potom jakože nahrá a ten celý pokazí ten hráč, tak jako. To je docela jakože ještě na té chvíli, že on to prostě úplně všechno zapamatovává. No, jako jo, no, občas jo. Občas. Dobrý, to ne, no tak byl to fal, ale ponechává se výhoda. Takže to nebude červená, což je dobře. Takže... To bych se už fakt ale jako lekl, kdyby to byla, kdyby to byl fakt fal, protože tam se mi rozebíhá křídlo. A ne, lopat tam. To šlo krásně na zadní. To bylo hodně pěkný gol, jo? Žlutá červená, ne? On ještě nemá, teda žlutou, no? Proč to vždycky vykopáváš? No, to je to pro mě jakože lepší, potom vždycky to vyhraju a ten balon ti můžu dát víš? Pium! Jako to bylo z půlky, no to jako jen tak někoho nepřekvapí. To by už někoho překvapilo možná. No, pojď, máš. Okej, okay, tam zběžil.
60. minuta, to je takový dobrý čas na střídání. Ukaž to, já se se taky chci podívat. No vlastně, tak ty půjdeš teda ven. Tak ty půjdeš ven. Půjde. Já ještě žlutých mám, dobrou, jsem se lepil. Že bych tam, ještě bych mohla mít na Sterlinga, no tak ne. Tam je slané, proč ho tam nedáš? Ukaž, jak on je hodně rychlej. Oba dva se to dá rychlý. Tak nazdar. Ještě mám jedno střílení, to se asi radši to se nechám, kdyby náhodou zranění. No. To jsem nechtěla. A kdyby náhodou pak bychom šli omylem do prodloužení, tak... Omylem? Jo. Tak víš, že... Žlutá, červená? No e. Smolink? Co? A ty máš úplně, ty máš jakoby u všech obránců máš žlutou, myslím. Tak je pravda, ještě pravý obránce chybí. Nedá levej. No tak to je jedno. Ještě na klid. Jo, jo. Zkone mají všechny červenou, to je na klid. A co když půjdu, a co když půjdu střelem? Změna bytel, tak chodím radši u tebe v pravé straně. Takže u Saného. A mu máš totiž... Nic, asi jsem ti nic neříkal, jo jako. Já jsem ti nic paní nic neříkal. Ale jak jsem si potom prošel, cože? Já jsem nic neviděl, takže to nemůžu počítat. Ale co to bylo? Nevím. Ale zlata ne. Tak to nevím. Pomeň, jak jsi na to byl s pozbou. Ne. Dobře. Já si strašně. Dobře. Co to tam měla, luchu? Nedáš, že staneš, by to mohlo být. Já to by mohlo. Pojď, vrace! A to je hardě, jak teďka chytá v tomhle zápase. On vždycky, když tak první dva zápasy, co s tím hraju, tak dá hrozně dobře a potom potom už chytá nic. A je to v čudu. Stane je prostě rychlejší než oba dva mý obránci. O, a jsem v čudu. Nabídejte tam vystření. Ne, červená karta, jak vymazlená. Pohra? Jo? To byl ještě malý faul na pana rozhodčího. Počkej, ale jako to je hodně dobrá standardka. Není. Je. Tak jako kdyby si tam dal pravdu. No, to je spíš. Počkej. Já bych teda tak si to změnil napravá. Takže takovej puré. Tak když to není noni, tak když ho tak... Ale... Víte, nejde tam změnit, je to vždycky takový přesně opřetný. Ukaž to. Jo, tak to je hodně dobrá. Jo. Ale to se moc točilo. Tak asi to je bazuka. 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 Bazuku asi to bych ten stadion jaksi vyhodil do vzduchu, co? Co je? To si mě... Pumba, co má? No, červenou. Aha, má no. No, ale to má pumba, to je škoda. Jo, no, ale já jsem chtěl dát dub goal, víš, to. To je taky dobrá pozice. Ale musel bys to prostě střílet pouze rovně, což... Ty se dala moc, to by šlo tak krásně. Ale šlo, to byla ta šiba. Úplně nejvíc šiba, ale... Já už nemám jednoho záložníka, to je docela hezký čudu. Faul? Škoda, já potřeba bys měl hodně faulovat. Kdy míč? No, ty na dneska jsi na míče. Jo, no, ale ty je máš furt, tak jako ne. Další červená. Ne, to je pouze žlutá. Fakt? Ne, tak to je červená, když tam takhle běží. To je pohra. Dobrý, to je rovnou červená. A to je pěkně hodně, tak já to se zpředám takhle. Já už jenom se pouze nevíte, to je špatný. Ako? Nevidí si na ten dálko vyhrá taky, go, že jo? Proč tam skočil, hochu? Zlatán. Protože potom rozumala pravděpodobně, že protože tam je hodně hráčů. Ano, ale to co chytlo, hochu? To je pravdě, jo? To je moje první červená, to je špatný. To je první žlutá. Ale vlastně si. Ale už máme docela jako, že... Kdybych ti dal pego, haha. To je byla sranda. To by nebyla sranda. To by nebyla sranda, tak bych to video ukončil. Proč? A to by vlastně už potom jako vlastně v podstatě bylo jako jedna nula, no. Jedna? Takové jedna nula, vlastně. Už jak jako jedna ty.
Kol... Já si srandu! A to jsem jen... Ten Zlatan tam by nemůže, to jako. Jsem ale já neudělal. Ten Zlatan, jako to už je moc na mě. Rashford. Co tam vystřídám? Počkej, ten Ture už je... toho jsem střídal, ne? Mhm. On je zase úplně unavený. No, nebudu už střídat, už to kašlu. To už těch... Aha. Je to Lando Londro. On ten Zlatan už úplně nemůže. Máš docela čestný hráče na to. Hochu, já jsem čudu. Já jsem prostě dobrý, kámo. Ty vole, to je nevím. Yes, to si dáme si klasiku. Ne. Jo, klasiku. Za ty gol. Budem trošku reálnější, okay, jo, Andro. No. Mám tam teďka rychlý útočníka, takže jako musím na klasiku. Tak já vystřídám. Aguera? Mm. Koho tam je? Rychlej? Jo, myslím, že jo. Jako. Tak tam pojď. Už nemůžu. Taky máš čerstvý útočníka. Já už nemám, já mám dva čerství. Já to nesmím tam ale pustit. Můžeš, ale. Nemusíš? Ale jako tady to není jak hokej, tady to je dobrý, jako že tady když prostě padne gol, to není tak hrozný. No pohary právě, že jo. No právě, že ne, tady jako, tak jako v hokeji máš prostě hnedka konec zápasu, že? No, jsou tady jako v té, tak máš potom ještě nějakou... A ten hokej je o hodně rychlejší teda. Ah. Tak to bylo hnusné. Počkej, červená? Ne, to nebude červená, to... tam zvednu a... Začíná mi to promine. Aguero. Dá si lot. Ještě pojď. Jo, tady zase nebude. Ondro, mě se to... My mohli jsme na ty penalty, že jo? Že mě asi zraněnej. Je, tak to bylo ještě v pohodě. Že je to čerstvý hráč a... Ne, čerstvý hráč je teďka... U tebe všichni je v klidu. A tak jak to, že je to a, tamto... Až na De Bruyneho a Silvu. To je u tebe v klidu. A co je? Tak se koukně, jak se unavení. Aha, to je. Ale proč jsi střelil třikrát? To je dobrý. Není. No jo, to je nějaký. Tady to přemýšlel, jakože jak se to moc vyplatí, že? Mhm. Jako když je někdo zraněný, tak jasný. Ale... Dobrý. Pojď. Pytla. Pojď nějaký longshot. To by byla šiba. Je? Musím dát gol, to jinak jako nejde. Já totiž penalty na videu, to není moje větička, kterou jako bych měl nějak moc rád jako. Pohlomičkej. To je dobrá standardka. Není. To ruchy tady radši. Ondráši. Jo, ale tak jako ty si to nemyslíš, že to dáš, ale to jako nedáš. čekej, nech to tam pust. Jo. Tak tohle musí. Ukaž to. To bys neměl ani za ní trochu. Šibička, ale pěkně, on se jakože natahoval tou, no prostě jednou a potom to jakože zachránil tou druhou. Koukej na toho tyho Silvu, jakože úplně na cucky. On nedorážel. Ježiš, to jsem nechtěl, on to už si jaksi zapamatovalo. Ale vidíš, tohle to třeba to blbý, jakože. V reálu se ti to nezapomněl. U nás mohl ještě jít dál. A ta standardka byla hodně hezká. Byla, no. Kdybys chytal ty, kdybych tě nechal chytat, tak do pytle. Jsem v čudu. Prostě jsem v čudu. Že tam se všem tam jdu. Ne. Kámo, takovej míč. Ale... To nechceš dostat takový míč prostě, jako že by si šel sám na bránu. Škoda. Cože, jsem na tu nohu hoší. Tady faul, červená. To není červená, to je první žlutá. Ale to hodně dobrá standardka. Není. Úplně to stejná jako moje. Má.
to tak akorát. No to nebylo málo, ale... Ale u mě to aspoň ten golman chytil prostě hezky do koše. Nebyl jako prostě... Ještě to není, takže jsem si musel faulovat. Pojď, mate se. No jasně, no, takže podělí. Pojď! Kámo, poslední minuta. Ne, já jsem to krvná, jo. Je, ale já jsem tam dnes, ne. Yes. To bylo fér, hodně fér, jako. Ne, nebudu tady podávat. Jo. My už teda se teda s vámi rozloučíme, teda, a teda v příštím videu si teda dáme teda El Clásico. Jo. A teda, čus. Čau.